Ahoj, po delší době zdravím všechny příznivce všech sběratelských karet, předmětů a dalších blbostí. Konečně, po dlouhý době, se dostanu k videu, poštovnímu videu z Check Out My Cards. Rozdělím to asi na dvě části, dneska si projdeme tuhle krabičku. Menší. Co dorazila, asi už tak měsíc mi tady leží, ale prostě jsem se k tomu ještě nedostal, navíc nechtěl jsem o víkendu teďko. Bohužel mě chytnul zub, jsem na antibiotikách, bolí mě celá huba, takže to zkusíme aspoň dneska. Každopádně než se kouknem do krabičky, tak tady mám ještě pár karet mimo krabičku, co dorazilo. A sice po dlouhý době nějaký karty z NFL breaku z naší skupiny. CZSK, sběratelé NFL karet. A byl to break 4 Blastivu Chronicles, myslím. Tady máme Dalvina Cooka na řadovce, rutičku Justina Jeffersona dvakrát a rutičku na prestiži Justina Jeffersona. Plus ještě třikrát další Justin Jefferson. Playoff roky. Rated roky z Dundersu, klíškatka a rokyčko Dinagon, pane Dinagon. Jinak jak možná už jste zaslechli, tak to vypadá, že za pár let firmu Panini ve všech sportech nahradí, nebo aspoň teda v basketu v NFL a Topps v baseballu nahradí film. Firma Fanatics, která by měla vydávat kartičky. Jsem na to zvědavý. Tady do sbírky Kachen. Parádní Premier Quad Patch 3 z 10. Mám rád tady ty multi-patche. Paráda. Ty jedna karta z Čech, nebo víc karet z Čech, bude vlastně Jonathan Bernier. Emblems of Endorsement The Cup. 27-8, myslím, že je to jeho velký sezóna. Paráda od Martina z Absolutu. Došel ultimátní trojtery na debut trec. V limitu 68 z 99, krásný patch. Potom tady mám jednoho karty se Josefa. Na Pacific Crown Royal Blue limitu 89 a do mé nejoblíbenější pacifické série nebo jedně z nejoblíbenějších sérií mi přibylo hodně karet a je to sice Pacific Adrenaline 2001-2002 a máme tady jerseyku Felixe Potvena, Eda Belfoura a Chrise Osguda. A teď to nejlepší, paralelní karty. A sice Blue, Bryn Johnson, Premier Date, Jiger, Premier Date, Sean Bark, karty z Joseph na Blue, Manny Fernandez na Blue, Ty Conklin na Blue, Marty McKinnis na Premier Date, Felix Potvin na Blue, Patrick Gladden na Blue, Paul Kriya na Blue, Jirbe Premier Date, Čechmánek na Blue a Luongo na Blue. Tady se mi povedlo hodně rozšířit sbírku Pacific Adrenaline. Ještě tam paralelní verze Red. Ta bohužel, ta je nejméně limitovaná, ta je do 54 myslím, ta bohužel žádná nedorazila. Což je škoda, ale i tak jsem rád, že se mi podařilo získat takhle velký lot. A pak tady mám ještě pár dalších karet Pacific. To myslelo Pacific 2001 do 99, to myslím Hobby Limited. Manny Fernandez na Languardce do 89. Mike Dunham na Heads Upce. Premier Date do 105. Crown Royalka Damien Rhodes do 73, Premier Date.
Patrik Dahlin, další je capka za 105. Revolution Emerald Damien Rhodes. Nádherný karty. Tommy Salo, Crown Royal Emerald. A pravý stop. Premier Day do 60, Damien Rhodes. Pak jedna karta, která za mě je jedna z nejhezčích karet. Tops OP číslem 98. Refraktor Tommyho Sala. Úplně nádherná karta, prostě ty barvy ladí jako s mě, ten dres těch Islanders, tady ten za mě nejlepší. Prostě z tady té karty jsem úplně vycákaný. Ze Švédska dorazil Andy Lurycroft na High Glossce 2006. A pak do sbírky bije Player 2006, nějaký podpisy další. Je to ta limitka základní karty do, nebo paralelka podepsaná. Nebo paralelka podpisovky by se dalo říct, prostě nevím, ty podpisovky jsou rozdělený na tři. Je základní podpisovka, pak je limit do 10, limit do 25, to je tenhle, tenhle do 10. A pak řadovka podepsaná paralelní, která je taky do 10. A moc se mi líbí tady ty karty. Sice nálepky, ale nevadí. Za mě hodně pěkná série tady to. A nakonec tu máme jedno dvě na Rousna. Championship ticket. Jedna z jedný. Známka 8,5. A možná kvůli tomu, že tady někde na horní hraně jsem viděl, že je kapku dribble, jinak tak jak ta přijde v pořádku, ale každopádně stejně půjde z tohohle obalu ven. Takže tak. No a teď se vrhneme na krabičku s Check Out My Card. První. Kde je toho docela ranec teda. Jajajajajajaj. Kde je toho docela ranec? Takže to vezmeme krásně po pořádku. Jojojojojoj. Tak, jdem na to. Začínáme s Stefanem Dixem na Donruss Bezproof Blue. To myslím, že bez limitu. Do duhy. A potom Dajkatka do 75 a Statline do 84. Do sbírky superskriptů MVP 2016 mi přibyl Jakob Silverberg, Martin Jones, Ryan Getzlaff, Gambord. A pak tady máme jednoho Johna Gibsonka, Alur Pewter, paralelka. John Gibson a Snake Jared. Pak tady mám jednoho Brudňáska, který se mi povedl kořistit za úplně skvělou cenu na checkoutu. A je to tenhle All-Star Emblem. Rok 99, no, jsou to jedni z těch prvních jersey karet. A za tu cenu, za jakou tam byl, jsem ho hned bral. Parádní čtyřbarevný emblem. Parádní karta. Moc často se tady ty karty nevidí. Vím na Facebooku, že je týpek, který sbírá tady ty, nebo odbrodě se, karty s A-Star dresem a tady od týma asi 5 nebo 6 kusů a to si myslím, že tady ta bude limitovaná tak do 10 nebo do 20. A pak tu máme něco do setu jerseynek z Pacific Invisible 2003.
Eddie Fernandez a Nikolaj Chabibulin. Pak tu máme Devana Dubnika na Limited Utopage se SP Authentic. To jsou parádní karty. A zase John Gibson na Synergy. 8 z 19 je to ta podepsaná verze White. Nebo jako teoreticky, tady to je vlastně jakoby řadovka, že jo. Ostatní jsou paralelky, pokud se nepletu. A jedna jersinka Between the Pipes 2002-2003 Sebastian Centumo. Jedna overtime podpisovka Jonathana Berniera v Colorado. Série overtime mám rád, protože tady většinou vychází karty golmanů, kterým jinak moc karet nevychází. Třeba jako Ryan Miller, tam má taky myslím ve dvou nebo třech ročnících podepsanou kartu za Dax, což je úplná pecka. A další adrenalinka. Zase Blue a Rigdy Pietro. SPX Excitement. Paralelka do 10 podepsaná Martyho Turka. Mám rád podepsaný, tady ty paralelní podepsaný karty Goldmanu. To jako je moje gusto. Jeden John Gibson exkluzivka. To je snad nejlepšího řadovka tady to. Vizuálně a další dvě jerzinky do Invisiblu. Jeff Hickett, Jamie McClain. Pak High Glosska Viktora Fasta. UD 2014. Pak z Epeku Filipa Račáka. Devan Dubnik. Platinum Emerald Green z loňských platinumek. Na Game Date Moments Devana Dubnika a Signature Sensations Martina Jonesa letošních UDček asi za dolar nebo kolik stála, úplně směšná cena. Paige Van Zandt Golden Champions, bývalá nebo možná už i zase současná, myslím, že se vrátila zápasnice UFC. A další Gibson Aluce Sunset paralka, to ta epiková, myslím, tady to verze paralky. A další Gibsník na letošních UDčkách, myslím. Jo. Exkluzivka dosta, francouzská verze řadovky a tady to je myslím ta Gold Spectre Rainbow, která se skládá na Epiku. A další Invisible Jersey Martin Birun, Patrick Eves na Superscriptu MVP 2017. Jeden Hanu Toivonen na Beehive Remarkable Mated Materials. Mně se jde basketácké sbírky. Select jerzinka D'Angelo Russella. Ještě za Lakers. I když tady to je throwback. V sezóně 2019-20 už samozřejmě v Lakers dávno nebyl. John Gibson na Emerald Synergy. Jedna kapová řadovka Johna Gibsona a Purple paralelka ze Synergy podepsaná do 36. A další Emeraldka z Platinumek Josh Mahura Rokíčko. Ryan Kessler podepsaný na platinumce.
Tady další John Gibson, tady to je Foil versus Epiku. A tady další Gold, respektive Rainbow ze dvou ročníků. Tady karta, kterou jsem scháněl úplně strašně dlouho, protože byla poslední ze SPX, co mi chybí od Chazel Theodora. A sice paralka Spectrum do 25. Konečně mi zmizí to prázdné místo v té folii. Takže za tuhle kartu jsem hodně moc rád. A další John Gibson exkluzivce do 100. Richard Rákel na MVP Superscript do 25. 2017. A nějaký rotíčka z Ultimatek. Maxim Comto a Sam Steele. Další adrenalinka. Johan Hedberg. Premier Date. A Kevin Boyle, rokyčko se Speed Game News, do 40. Tory Schneider na klírkatce, 17-18. Bohužel Kelly mu už asi moc karet nevíde. Teď mu vyšla v těch Excited Islanders karta aspoň, což jsem taky rád, že budu mít. Tady z Wellanders tady další platinumka Johna Gibsona. Je to ta Green Houndstooth Retro. Limit do 15. A pak tu máme jednu Certified ku Fabric of the Game. Jersey number. Jerseyku do 25. Gera. Torontu. Jedna gold, pak Hruska, Haldhuce, Limpholma. Další John Gibson na foilu. Compendium gold. A další foil. Tady pak máme Devana Dubnika na high glossce, foilu a Spectet Rainbow. A John Gibson na Orange. Platinum Orange do 25.2016. Jedna valutka, já sice ty valutky jakoby moc nemusím, ale a když to večko není na té kartě umístění, tak blbě, že třeba přes helmu toho hráče nebo tak, tak mi to tak moc nevadí. Každopádně je to asi moje druhá valutka ve sbírce a je to Ilja Brisgolf Between the Pipes 2007-2008 Crease Cut Number. Takže tak, jinak ty valutky, jako říkám, moc neberu. Tady jeden Ryan Miller na OPC Season Highlight Red. A další Invisible Jersey Roman Turek. A další Ryan Miller na OPC Red. A tady to je, myslím, ano, Blank Back. A Mike Vernon na Adrenalince Blue. A Jean-Sebastien Giger na Autofact Artifact 2009-10. A další Ryan Miller na OPC, tenkrát Blue Season Highlight. Něco i do baseballu. Elias Diaz Light Extra Edition od Panini, jinak paralelka status teda 3 z 5 podepsaná, krásná, jinak já ty ročník 2015, já ty nelicencované karty obecně celkově moc nemusím, nemám karty od Leafu a třeba karty od Paniny,
co vydávají baseballové karty bez licence, tak prostě si vyloženě beru karty, co se mi líbí. Jinak jako ty licencované karty prostě moc nemusím. Další dvě ultimatky, introductions, Maxim Konto a Troy Terry. Další jerseyka Invisible, Ron Tagnat. A karta, která už taky jednou byla v podání Hanu Toivonena, tentokrát Wayne Ross, nabíhají remake Cable Mated materiál z 8 z 15. Pak je tady jeden Mike Vernon, Paramount Ice Blue, super karta. Jedna printing plate, Johna Gibsona z Olurek. Další ultimatka, introductions, tentokrát Isaac Lunderstrom, Marty Turkona Adrenaline Premier Deck, Jose Todor na Black Diamond Ruby dosta v ročníku 2006. Dvě ultimátky další. Podepsaný Isaac Lunderstrom a Troy Terry ratíčko. Se líbí, že v tom ročníku 2018 na hodně těch kartách jsou ty alternativní drezy. Čiže to je pecka dres. A tady máme klíka Johna Gibsona. Klíka Johna Gibsona. Pak tu mám Chronology Letterman Dwayna Rolsona. A myslím si, že už mi chybí jenom jedno očko do kompletního jména, ale nejsem si jistý, musím si to seřadit. Pak tady máme nejlepšího hráče planety, jmenovku. A je to samozřejmě Geoffrey Lupul. LUPUL. A je to sice na kartě už je jakoby odznáček Edmontonu, ale jmenovka je z Anaheimu. Nebo v barvách Anaheimu teda. Což je super. No a poslední karta. Pro dnešek je John Gibson. Buyback, Purple, Paral, jedna z jedný. Takže tak. Takže to by byla dnešní pošta, nebo část pošty. Takže tady mám jednu krabičku, kde budou ještě kapku větší peta, kdybych možná řekl. Mě to pošta asi za rok, nebo jak dlouho jsem jí tam střádal, a než mi to poslali, že jo. Takže z toho mám radost, že je to konečně doma. Každopádně, jak jsem dával fotku, mám tady vedle sebe ještě 8 krabiček OneTouchů nových, takže budu dávat kartky do OneTouche. Takže možná bude i nějaký OneTouchový video, ve kterým uvidíte vlastně nějaký karty ze sbírky, které ještě vidět nebyly. Ona jich vlastně moc vidět nebylo. Si myslím. Takže to bude taky jedno z videí bych chtěl. A teď jsem chtěl něco říct. A nevím co. Ale jo. Po delší době jsem začal teda aktualizovat svoji webovou stránku hotkey.karty.webse.cz, kdyby se chtěl někdo kouknout, řekně to tam moc není, ale já bych tam toho dal postupně co nejvíc. Každopádně na Absolutu nabídce přes 5000 karet, tam se taky můžete kouknout. A jelikož nezbírám jenom hokejový karty, že sbírám toho víc, tak se, a protože winter is coming, tak se postupně podíváme asi i na karetní hru Hry o trůny.
na všechny vlastně vydaný, nebo na základní edici a na všechny vydaný rozšíření, protože mám všechny. Ty, co vyšly v češtině. A tak jsem hrál teda taky, ale mám to víceméně za účelem sbírání těch karet, protože... K tomu, nebo takhle, já mám radši knížky, než seriál. K seriálu sice vyšly jakoby sběratelské karty, ale ty se mi moc nelíbí, mám radši tady ty animovaný. Ano, sice je to... nejsou to karty jako Pokémoní, že si koupíte box, kde můžete najít různé karty, tady je prostě přesně daný, co v každém balíčku máte. V každém tom rozšíření, takže to není jakoby o nějakém překvapení nebo toho, že můžete vytáhnout pecku nějakou. Prostě je to jenom čistě o tom, že si to koupíte, vyndáte karty a buď hrajete, nebo si karty dáte do alba. Takže asi tak, pro dnešek všechno. Užijte si týden, víkend, všechno, co chcete. A zase u dalšího videa někdy. Čus.